vám podařilo vás všechny usadit. Dobrý den, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám na workshopu na téma sociální sítě a jejich využití v HR. Je to v podstatě poprvé, co se organizátoři konference dohodli na tom, že udělají i separátní workshop, který by měl být velmi prakticky zaměřený, a já doufám, že si z dnešní hodinky a půl, kterou musíme opravdu dodržet, odnesete spoustu zajímavých inspirativních podnětů pro vaši praxi. Sociální média jsou obrovským fenoménem a jelikož je po obědě, já mám ještě pro vás připravený takový malý krátký průzkum, nebojte se ničeho, co to jste si sedli, tak já vás teďka poprosím, jestli jste si mohli všichni stoupnout na pásiku. A jenom se zeptám, ale je to opravdu jenom takový sociodemografický, a poprosím jim, ještě nevěděl, co se jedná. Zeptám se první otázku, sednou si ti z vás, kteří mají zaregistrovanou jednu sociální síť, jenom jednu používají. Jenom jednu, pozor, jenom jednu, Facebook, nebo jenom LinkedIn, nebo jenom jednu. Dobře. Kdo je na dvou sociálních sítích? Facebook, LinkedIn. Kdo je na třech sociálních sítích? Myslíš interní a externí? Externí. Dobře. Protože oni mohou být OK. Tak. Čtyři sociální sítě. Pět. Šest. Sedm. A víc. Víc. Nula. Ale můžu se zeptat vás jenom tak na mátku, o jaké sítě se jedná, jenom tak pro zajímavost. No tak kromě klasického Facebooku, Twitteru, LinkedInu, je tam ještě Turnbrn, nebo jak se to přesně učíte. A pak Pinterest, další G+, plus ještě některé méně tady rozšířené, ale spíše inspirativní ze zahraničí. Tak vidíte, že možná to potom u vás doma vypadá takto. Já jsem ten fenomén sociálních sítí samozřejmě zařadil do toho všeobecného kontextu, protože my budeme dnes hovořit o dvou tématech. Jednak využívání jedné konkrétní sociální sítě, což je LinkedIn, a potom v druhé části workshopu budeme hovořit o sociálních sítích pro interní využití v HR a řízení lidských zdrojů. Já jsem samozřejmě na začátek jenom chtěl ten kontext uvést, že ten fenomén je patrný. My konkrétně v současné době žijeme ve čtyřech obrazovkách, velmi často se mu říká tady tomuhle prostředí. A průměrně dokonce podle TNS ISA i průměrný Čech se denně připojuje k internetu ze dvou obrazovek, většinou teda z počítače a ze smartphonu nebo z tabletu. 20% lidí už se připojuje ze tří a už je 5% z nás v České republice, kteří se připojí k internetu ze čtyř různých zařízení. Což je samozřejmě zajímavá statistika. Zajímavá statistika je to, že právě sociální sítě jsou jedním ze zásadních driverů tady tohoto využívání těchto různých zařízení. Ona se doba samozřejmě velmi intenzivně mění a to, co se dočtete ve statistikách, je velmi zajímavé. To, co všechno se uděje za jednu minutu na internetu, já doporučuji třeba statistiky ze Social Skinny, kde vidíte, jak se doba intenzivně mění a řada z nás si pamatuje i tady tento zásadní rozdíl. Za minutu na internetu a na těch sociálních sítích proběhne například jenom pro představu 700 000 tweetů, to znamená 700 000 postů na Twitteru za jednu minutu. Na YouTube se zadá videa v délce 48 a více hodin, to jenom opravdu za jednu minutu, 580 nových různých stránek se na internetu objeví a tak dále a tak dále. Já bych mohl samozřejmě pokračovat v těch statistikách, což nebudu, já tady jsem o toho spíš, abych moderoval ten workshop a předal
slovo svým hostům. A v té první části workshopu vás, to u vás provede Josef Kadlec, člověk velmi unikátní, člověk, který je autorem téhle knihy, kterou jste, nevím, jestli ještě někdo z vás už ji viděl, četl, nebo měl tu možnost. Tu knížku má samozřejmě k dispozici během konference na stánku Draftu, je potom k dispozici, kdybyste někdo o ní měl zájem. Velmi zajímavá kniha pro rekrutéry, pro headhuntery, právě na využívání LinkedInu a na to, jak se dá maximalizovat ta funkcionalita LinkedInu při vyhledávání talentu. Josef je, řekl bych, první opravdu průkopnický LinkedIn rekruter v České republice, tak jak ho znám, a velmi inovativní a inspirativní v tom, jaké techniky při vyhledávání talentu používá. Ve druhé části workshopu promluví Martina Špiriková, se kterou se taky znám celou řadu let. Martina působila přes PricewaterhouseCoopers z Microsoftu 10 let, nebo víc dokonce. Microsoft 10, předtím 6 Prezvotem. Takže a samozřejmě v Microsoftu velké části své kariéry jako HR manažerka a bude hovořit o tom, jak se sociální sítě dají využívat pro interně pro, a zase maximalizovat jejich možnosti zvyšování engagementu a podobně. Takže já bych pozval nejdříve Josefa Kadlece, ale poprosím techniku, jestli by nám mohli pustit krátké video, upoutávku na právě knihu People as Merchandise. Dámy a pánové, představte si svět, kde vy jako rekruteři, HR manažeři, možná podnikatelé, byste mohli kontaktovat 5x více kandidátů, mít na ně okamžitý respons, vědět o nich to nejaktuálnější informace a v neposlední řadě mít na ně skutečně pravé, upřímné reference. Tak teď můžete přestat snít, protože tenhle svět tady už je a je to svět náboru zaměstnanců pomocí sociálních sítí. Moje jméno je Josef Kadlec, už jsem tady byl představen. Díky Graftonu za tuhle příležitost. Jsem velmi rád, že tady s vámi můžu být a můžu vám o tomhle tématu říct stručně pár věcí a ukázat je na příkladu. Já poprosím teda, nebo jestli naskočí. Jo. Co se týče toho mýho backgroundu, toho mýho profilu, pro ty z vás, co mě znají nebo možná četli tu knížku, víte, že je trochu netradiční. Vystudoval jsem fakultu jadernou fyzikální inženýrskou, takže vidíte, že na začátku jsem se rozhodně neplánoval realizovat v HR, natož v rekrutmentu. To se změnilo, když jsem byl nahajrovaný přes personální agenturu nějakou do korporace, kde jsem pracoval jako softwarový inženýr. A musím říct, že už v té době tenhle proces mě jistým způsobem zaujal, ale nelíbil se mi. Představte si, že já jsem šel do personální agentury a já jsem do konce toho pohovoru nevěděl, do jaké společnosti já se hlásím. Já jsem možná viděl propozici té pozice, ale tu společnost jsem nevěděl. To byl jeden z důvodů, proč jsem zhruba rok na to založil vlastní IT personální agenturu, kde jsem nastavil tenhle nový standard, kde jsem se do toho vžil z pozice toho kandidáta, v tomhle případě ještě ITáka. A hlavně to byla i doba, kdy mi prostě nestačilo. Inzerci jsem nepodával, ta jsem věděl, že nefunguje. A
měl jsem, dejme tomu, jistým způsobem propracované stránky, ale stejně mi nestačili mi kandidáti, kteří mi chodili přes ty stránky. Chtěl jsem něco víc, chtěl jsem jít blíž těm kandidátům, protože už v té době jsem cítil, že to jinak nejde. Tak jsem zkusil LinkedIn. Jen tak jsem to zkusil. A v té době tam prakticky moc lidí ještě nebylo v Čechách. Dá se říct, že pokud tam nějaký jiný rekrut byl, tak jsem ho znal, ale v té době já jsem prakticky znal celou tu moji cílovou skupinu, všechny ty ITáky, co na tom LinkedInu byly, tak já jsem je znal, byl jsem s nimi propojený, takže samozřejmě já jsem brzy narazil na to tvrdý dno a musel jsem čekat, než se tam další uživatelé přihlásí. Tohle samozřejmě potom zvláště v tom IT vystřelilo až do dnešní podoby, kdy pravděpodobně IT zaměstnanci jsou na tom LinkedInu nejsaturovanější komunitou. A dejme tomu, s tímhle jsem se vez několik let dál a před pár měsíci, jak tady bylo avizováno, jsem vydal knížku People as Merchandise, Crack the Code to LinkedIn Recruitment. Musím říct, často se mi stává na konferencích, lidé si myslí, aha, on pracuje pro LinkedIn, takže teď nám tady bude chvíli něco říkat a potom nám začne tlačit placené služby LinkedInu. Není tomu tak, nejsem s LinkedInem nějak svázaný. A ať už na bázi zaměstnaneckého nebo na jakýkoliv jiný bázi. Takže uvidíme pak i z těch metod, že skutečně vám dokážu, že možná právě naopak, že ty placené služby v aktuální chvíli doporučovat nebudu. Na základě téhle knížky, která ještě mimo jiné teda byla doporučena osobnostmi jak z HR, z Čech, ze světa, tak například podnikateli typu Vladimíra Kováře v Čechách, ale například i podnikatelky miliardářky z New Yorku, Barbary Corcoran, kterou možná znáte z televize z pořadu The Shark Tank, jako jednu z investorek. A aktuálně teda jsem se dostal vlastně, taková ta evoluce moje přes kandidáta, jsem se stal personální agenturou a dneska jsem se etaboval do té pozice, že těm největším personálním agenturám, nejenom těm největším samozřejmě, i těm malým a korporacím radím, jak používat sociální sítě a jak je implementovat do těch jejich denních procesů, aby skutečně efektivní. Dobře, takže my tady zmiňujeme pořád sociální sítě, máme, slyšeli jsme tady Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, Google+, je toho strašně moc. Já jsem rekruter. Co mám teda použít a proč vůbec? My se tady musíme zamyslet nad tím, o čem vlastně ten nábor obecně přes ty sociální média je. A je to o takzvaných pasivních talentech. Je to o lidech, kteří aktuálně práci nehledají. Vemte si, že pokud vy podáváte, ať už jako agentura nebo korporace, společnost, pokud vy podáváte inzerci, zaměřujete se obecně pouze na takzvané aktivní kandidáty. Ty lidi, co aktivně hledají práci. Jenže těchto lidí je obecně zhruba pouze 20%. Takže pokud se spolíháte skutečně jenom na tu inzerci, kterou často zjišťujete, že vám už ani nefunguje, nebo vám nechodí kandidáti, které byste čekali, tak se připravujete o 80% takzvaných pasivních kandidátů. Já vždycky dávám příklad mého kamaráda, když jsme ještě právě pracovali v té korporaci jako softwaroví inženýři. Byl to ten kandidát, v té době ještě ten LinkedIn neměl každý a on si stěžoval na práci, že by chtěl jinou práci, ale nebyl to ten kandidát, který by šel na ty jobsy, na ten monster a skutečně tu práci hledal. Já jsem mu říkal, hele, udělej si ten LinkedIn, dneska už pár těch rekruterů tam je, určitě ti nějaká nabídka přijde, dřív nebo později. Udělal si profil a za 3 krátké dny mu přišla nabídka, a na kterou, dejme tomu, on se kvalifikoval a dostal se z nějaký platový hladiny 50 tisíc na 110 tisíc a vlastně to nastartovalo úplně jiný směr té jeho kariéry během 3 krátkých dnů. A stejně tak, jako my bychom se chtěli zaměřovat na ty pasivní kandidáty, vemte si například společnost Google. Google denně dostane sám o sobě 10 000 CVček od lidí, kteří říkají, chci pro tebe pracovat. Google, zaměstnej mě. A i tak Google musí mít svůj tým, který se specializuje na ty sociální média a těch 10 000 CVček denně mu prostě nestačí. Stejně musí jít on k těm kandidátům. Nestačí jenom čekat a to si Google bereme jako samozřejmě z hlediska employer brandingu jako jeden z nejsilnějších brandů. Takže si vemte, když i Google musí na ten trh, z kůží na trh a skutečně jít k těm kandidátům, tak my tam musíme určitě taky. Proč LinkedIn? Obecně LinkedIn celosvětové má nějakých 230 milionů uživatelů. Když vezmeme jeho přímou konkurenci, což je síť Zing a Viadeo,
který mají dohromady možná nějakých 50 milionů, takže 230 milionů oproti 50 milionům, vidíme ten rozdíl. Od té doby, co je LinkedIn v češtině, tak rozhodně už neplatí, že LinkedIn je pouze pro ajťáky, pro kvalifikované pracovníky, pro manažery všech úrovní. Dneska tam skutečně najdete pozice mnohem nižší. Já jsem jeden večer takhle seděl, potřeboval jsem zjistit nějakou informaci od řidiče metra. Říkal jsem si, kde já teď večer jako půjdu asi na Florence a tam zastavím nějaký metro a zeptám se. Zkusil jsem jenom tak náhodou LinkedIn, jestli tam nějaký takovýhle lidé nejsou, a divil jsem se, kolik už dneska je tam i řidičů tramvají metra. Takže vidíme, že s tím rozšířením o ty lokální jazyky, a nejenom v Čechách, v Polsku a tak dále, ta saturace na ty lidi s nižším úroveň vzdělání, s nižším úrovní kvalifikace stále roste. Dále samozřejmě s tím LinkedInem ty vyhledávací možnosti oproti ať už Facebooku. Facebook má samozřejmě víc uživatelů, ale ty vyhledávací možnosti oproti tomu LinkedInu tam prostě nejsou. Stejně tak tam nejsou vůbec ty informace. Já mám účet na LinkedInu, stejně tak na Facebooku, ale rozhodně na Facebooku mě nenajdete podle těch informací, co mám na LinkedInu. Na Facebooku prakticky nemám nic vyplněného. Takže pro tohle se to úplně nehodí. A dále, proč nás zajímá LinkedIn, jsou reference. My víme, kde ty lidé pracují, na jakých pozicích, my víme, s kým pracují. Takže to, co nás často zajímá, my bychom chtěli ty reference, skutečně ty pravý, nejenom ty, co si ten uživatel napíše do toho CVčka a plánuje teda, že my jim zavoláme, ale aby jsme si my sami byli schopni najít ty reference, oslovit je a zjistit, jestli ten kandidát je pro nás nebo není. Dobře. Ale teď jsme si řekli, LinkedIn, dobře, v Čechách, no-brainer, jasná věc, musíme ho používat. Ale je LinkedIn sám o sobě konkurenční výhodou? Když já budu nabírat ajťáky a vy budete dělat to samý, oba k tomu LinkedInu máme přístup. Oba bychom si teoreticky mohli zaplatit i tu placenou verzi. Ale to nám nedá tu konkurenční výhodu. Konkurenční výhoda je dána něčím jiným. LinkedIn je pouze obrovská databáze, ale bez inteligence. Je to prostě velká hloupá databáze a tu inteligenci jí musíte dát vy. Když si představíte, že LinkedIn je kůň, tak vy jste žokej. Jedno bez druhého nejde. Představte si, že jsme dva lidé, stojíme před knihovnou, kde je spousty knížek. Můžeme říct, že je tam třeba těch 230 milionů knížek, analogicky k těm počtům uživatelů LinkedInu. To, že máme přístup k knihovně, neznamená, že najdeme tu jednu danou knížku. Tu knížku najdeme pouze tak, že budeme vědět, jak ji najít. A stejně tak to platí u toho LinkedInu. Jdeme hned do příkladů. Představte si, tohle je profil nějakého člověka na LinkedInu. Vyplnil si tam pouze, že je business analyst Monster Technologies a že studoval nějakou univerzitu. Vy, když dostanete propozici na stůl od svého třeba zaměstnavatele nebo personální agentuře, najděte mi business analyst, obchodního analytika. Většinou k němu budete mít ještě nějaké další dovednosti, odbornosti, které tam doplníte. Třeba budete chtít, aby uměl SQL, nebo budete chtít, aby uměl finance. Takže vy do LinkedInu napíšete business analyst, dáte k tomu klíčové slovo SQL, nebo ty finance, a tenhle člověk vám v těch výsledcích nevyjede. Protože si fádně vyplnil profil, moc informací neposkytnul, ale přitom to může být ten nejlepší člověk z oboru. Může to být ten nejlepší člověk, který ho vyhledáte. To, že si to tam nenapsal, z něj nedělá jakoby špatného člověka. Takže my si musíme uvědomit, že lidé nemusí na ten LinkedIn psát všechny své odbornosti, všechny své dovednosti. Druhý příklad. Nějaký architekt, který je zároveň PM. Ano, my víme, projekt manager. Ale kdo z vás, když vyhledává v LinkedInu a dostane na stůl propozici project manažera, tam skutečně to PM zadá. Vy, když tam zadáte project manager, tenhle člověk bude automaticky vyřazen z vašich výsledků hledání a pokud si to neuvědomíte, tak se k němu nikdy nedostanete. A zase, může to být ten nejlepší člověk v oboru. Může to být ten člověk, který ho vyhledáte. Takže pravidlo číslo 2. Lidé nebo uživatelé, kteří jsou na LinkedInu, mohou ty své odbornosti a dovednosti vyjadřovat mnoha různými způsoby. My si to musíme uvědomit.
případně se vrátit zpátky a tyhle kandidáty najít taky. Takže my si vlastně obecně musíme uvědomit, proč ty uživatelé na tom LinkedInu, proč se vůbec tam zaregistrovali, proč to používají. A jestli je tam nějaký důvod, aby vyplnili ten svůj LinkedIn profil jako svoje CVčko. Ty lidé jsou pasivní kandidáti, oni nebo většina z nich, oni zaměstnání nehledají. Takže proč by oni si ho vyplňovali jako CVčko? Jim přišla pozvánka, například tomu business analyst, tomu obchodnímu analytikovi, přišla pozvánka, on se tam jenom rychle zaregistroval, aby tam byl, tím to pro ně končilo. Takže nehodnoťte své kandidáty podle toho, jak si vyplnili svůj LinkedIn profil. To je hlavní pravidlo. Druhý hlavní pravidlo pro vás jako rekrutery na LinkedInu je, že kdykoliv vy uděláte nějaké hledání na LinkedInu, tak nejenom, že ty vaše relevantní kandidáty budete mít zařazený v těch výsledcích hledání, ale zároveň tam vždycky budou nějaký další relevantní kandidáty, který vy byste chtěli mimo to hledání. A k těm vy se musíte umět vrátit. Tak, kdo z vás používá Advanced People Search, teď ani nevím, jak se to jmenuje česky v LinkedInu, vyhledávání podle lidí, tak je mu tohle trochu povědomí. Máme tady příklad, hledáme zaměstnance velké čtyřky auditorských firm, KPMG, PricewaterhouseCoopers, Ernst & Young and Deloitte. Co bychom udělali? Pokud jsme nějaký pokročilejší rekruter, možná bychom zvládli podobný příkaz, jako je tady, který bychom zadali do kolonky společnost, vybrali bychom si, jestli chceme hledat zaměstnance, kteří tam aktuálně pracují, nebo tam pracovali aktuálně, nebo někdy v minulosti. A říkáme si, super, tak jsem stvořil tenhle příkaz, dostal jsem kandidáty, dostal jsem jich asi hodně, stačí mi to, dobrý. No jo, jenže, co když my se podíváme a my jsme zadali PricewaterhouseCoopers bez mezer, jenže jsou tam další lidé na LinkedInu, kteří si tu svoji pozici označili jenom zkrátkou PwC, PricewaterhouseCoopers s mezerami, jenom PricewaterhouseCoopers, a nebo i chybně uvedené názvy Pricewaterhouse s A místo s O, Cooper místo Coopers. A vidíte vpravo četnost uživatelů na jednotlivý ty pozice a pokud tedy tam nenapíšete, že chcete i zaměstnance, kteří jsou PwC, připravujete se o minimálně jednou tolik lidí, kteří byste mohli mít v těch výsledcích hledání. Takže pokud vy si tohle uvědomíte, dokážete upravit ten vyhledávací výraz na něco, co vidíte dole, tučně. Vidíte i ty výsledky. Celosvětově jsme dostali o nějakých 250 000 výsledků víc. V České republice je to zase analogicky samozřejmě míň, ale vidíme ten rozdíl. I kdyby to byl rozdíl pár lidí, těch pár lidí, mezi těmi pár lidmi můžou být právě ty lidi, který vyhledáte. Takže co dělají začátečníci, nebo dejme tomu lidi, kteří si tyhle věci neuvědomí na tom LinkedInu, je to, že zadávají pouze základní výrazy. Jenže ty základní výrazy zadáváte vy všichni. Dostáváte úplně stejné výsledky. A perete se úplně o ty samý lidi a těch lidí je třeba jenom 20-30%. Vy se perete o 20-30% lidí a ignorujete, že je tam nějakých dalších 70-80%, který jsou vám taky relevantní, ale vy se na ně neumíte dostat, nebo si neuvědomujete, že tam vůbec jsou. Takže my bychom chtěli nějaké metody, my bychom chtěli odhalit ty kandidáty, vystoupit z té temnoty těch 20-30% a dostat se na takzvané ty skryté talenty a mít ty kandidáty exkluzivněji pro sebe. Mít ty kandidáty, kteří nedostávají denně tu nabídku, nebo mít kandidáty, kteří ještě nedostali tu nabídku vůbec. Tady máme další příklad toho, jak bychom mohli vyhledávat takový evergreen IT rekrutmentu, softwarový tester. Dobře, tak první, co bych udělal, zadám tam software tester, vědou mi výsledky. Ale pak, když půjdu dál v té analýze, ať už o tom oboru vím něco nebo nevím, neznám terminologii, ale ten LinkedIn mi pomůže tu terminologii najít. Takže já můžu zadat software tester nebo server tester, QA engineer. Všechny synonyma pozic, které mě napadnou nebo který někde vyzkoumám, jak by se mohli ty relevantní kandidáti na tu pozici jmenovat. A vidíte, ten příkaz zatím pokračuje nějaký minus recruiter, minus recruitment, minus recruiting, minus staffing. Tímhle já zajistím, že v těch výsledcích nedostanu rekrutery. Často samozřejmě ty rekruteři mají napsáno na svém profilu, že hledají software tester, tak to mají to klíčové software tester.
Takže rekruteři vám v těch výsledcích budou vyjíždět. Proč je nevyřadit? LinkedIn nám samozřejmě dává různý omezení na zobrazení počtu výsledků. Například, že vidíme v tom základním účtem pouze 100. Takže my chceme samozřejmě ty výsledky mít co nejčistší. Tady máme nějaké další příklady. Synonym, technical support, helpdesk dohromady. Ale jak jsem zmiňoval, LinkedIn už je i v češtině a už najdete i výsledky, když zadáte český programátor, český projekt manažer. Jsou lidé, kteří nemají anglický profil vyplněný, mají pouze český. Takže pokud vám nevadí tato bariéra, že ty lidi třeba neumí anglicky, pravděpodobně, proč si je neodhalit? Do jednotlivých z těchto polí vpravo, co jsme viděli, můžeme zadat aktuálně 1000 znaků. Pokud bychom měli tu nejdražší placenou verzi LinkedIn Recruiter, tak tam bychom mohli zadat až 3000 znaků. Možná si říkáte, že jsem se zbláznil, proč jako bych zadával 1000 znaků do jednoho pole. Ale tak viděli jsme, že už tady na tom příkladu nám to celkem bobtná. Tady na tom příkladu už nám to nabobtnalo na nějakých 930 znaků, takže pořád se do toho limitu vejdeme. To, co nám tenhle příkaz dělá, je to, že nám vylistuje všechny uživatele, kteří uvedli na LinkedInu, že vystudovali jednu z pražských ekonomických fakult nebo univerzit. Což se nám může hodit například, pokud scháníme samozřejmě absolventy přímo těchto fakult, nebo se nám to může hodit, když třeba cílíme i na konkrétní lokalitu, protože cílení na lokalitu v LinkedInu taky není vždycky úplně jednoznačný. Není úplně jednoznačný, když chci vylistovat lidi, kteří jsou právě v Brně a tak podobně. Tohle nám může pomoct. Abych vám ukázal některé z těch pokročilejších metod, jak na tom LinkedInu vyhledávat, jedna z nich je takzvaný implicitní vyhledávání. Představme si IT příklad. Hledám Java inženýry, takže samozřejmě, když dostanete na svou propozici, mám najít Java inženýry, tak co udělám? Napíšu si tam, když už budu chytřejší, napíšu si tam ten inženýr, software inženýr, developer, programátor a podobně. Každopádně dám tam ten termín Java. Takže mi vyjedou vždycky jenom lidi, kteří to slovo Java někde na tom profilu mají. Dobře, tyhle lidi zkontaktuju, nestačí mi to, chci dál. Co si můžu uvědomit? Můžu si uvědomit to, že na LinkedInu jsou i Java programátoři, kteří ten termín Java na tom profilu nemají. Ale jak se k ním dostat? Můžu si třeba najít příbuzný termíny tomu termínu Java. Jasně, vám asi tyhle termíny nic neříkají, já taky všechny neznám. Ale to vůbec nevadí. Ten recruitment můžete dělat i v oboru, ve kterém pořádně tu terminologii neznáte, protože LinkedIn a další nástroje vám pomůžou tu terminologii, názvy společností, názvy pozic zjistit. Takže já v tomhle příkazu mám termíny příbuzný tomu termínu Java a říkám LinkedIne, najdi mi všechny profily, které tam mají alespoň jeden z těchto výrazů, ale vidíte v červeně minus Java, nemají termín Java na tom profilu. Takže mi rozhodně vyjede úplně jiný set kandidátů, než mi vyjeli v tom příkazu, když tam napíšu Java a cokoliv dalšího k tomu. Dobře, jak se dostat k těmhle divným zkratkám a výrazům, k těm příbuzným dovednostem, té dovednosti, kterou já hledám? Pomůže nám k tomu například LinkedIn, když si dáme linkedin.com/skills, tam můžeme napsat tu danou odbornost a vidíme v levém sloupci nám to vyjede různý příbuzný, ať už technologie, odbornosti, které se vážou k té odbornosti, kterou my jsme tam zadali. Takže i když vy nic nevíte o Javě, dokážete si ty termíny najít a dokážete ty javisty, kteří tam to slovo Java na tom profilu nemají, odhalit. Další taková metoda semantické jazykové vyhledávání. Je potřeba si uvědomit, že na rozdíl od Google, LinkedIn nepodporuje takzvané doplňování. Když napíšete manage hvězdička, tak vám to nedoplní na management, managerial, manager a tak podobně. Vy skutečně musíte všechny ty, a zvláště v češtině, všechny skloněné tvary tam skutečně napsat sami. Takže v tomhle případě vidíme financial, finance, bank, banka, bankovní. Vidíte, že kombinují české a anglické termíny dohromady. Chci všechny. A takhle pokračuju dál. Na dalším příkazu vidíte, že někteří uživatelé se prostě překlepnou
v názvu pozice. Stejně jako jsme viděli, že se překlepli v názvu firmy u toho Deloitte, u toho PricewaterhouseCoopers a tak podobně, oni se překlepnou i v názvu pozice. Takže tady já jsem například hledal software engineer se 3 E, s 1 E a nebo se 2 N. Vidíme vpravo nějaký výsledky, jsou to skutečně tisíce lidí a vidíme, že pracují pro společnosti jako Cisco, Motorola, takže když to tak řeknu, blbečkové to nebudou. Budou to určitě lidi, který já chci, jenom se prostě sekli v názvu pozice. Z nějakého důvodu. Takže zase narážím na to. Nehodnoťte své kandidáty podle toho, jak mají vyplněný ten svůj LinkedIn profil. Další takový četný překlepy, manažer bez A, tam skutečně z celosvětových čísel najdete 100 000 lidí s tímhle překlepem, v Čechách také. Co se týče nějaký automatizace tohle, viděli jsme, nebo jako rekruteři vidíme, že těch kroků, které musíme udělat, je celkem hodně, děláme je na denní bázi, je to náš denní chleba, chtěli bychom si možná trochu tu práci někdy ulehčit, automatizovat. Jednou z forem automatizace nám nabízí přímo LinkedIn. Když uděláte hledání, můžete vpravo v horním rohu je takový nenápadný tlačítko Save Search, uložit hledání. Tam si můžete to hledání uložit. A nejenom, že vy si to hledání uložíte, to znamená, že vy ten složitý příkaz, který jste si vymýšleli jste ho třeba celý den, než jste si ho vyladili, protože jste o tom oboru nic nevěděli. Tak nejenom, že vy si to hledání uložíte a můžete se k němu vrátit. Ale LinkedIn vám bude sám posílat kandidáty, kteří jsou noví a vyhovují tomu hledání. Takže představte si, v pondělí já udělám hledání, uložím si ho, všechny ty kandidáty samozřejmě zkontaktuju, uložím si ho a LinkedIn mi sám třeba za týden napíše, hele, máš tady dalších 5 lidí, kteří vyhovují tomu tvýmu hledání z pondělka, mrkni na ně. Bez toho aniž byste vůbec chodili na LinkedIn. LinkedIn vám je sám pošle. Problém je, takový omezení LinkedInu je, že s tím základním účtem, který máte, můžete uložit pouze 3 a tyhle upozornění vám chodí na týdenní bázi. Pokud byste měli některý z neplacených účtů, dostanete se až na 15 uložených a ty updaty by vám chodily na denní bázi. Tak, teď jsme se dostali, abyste viděli nějaký příklady z toho, jak se vyhledávají ty uživatelé, ty kandidáti. Ale druhá taková hlavní kapitola je, jak se k těm kandidátům dostat, jak je kontaktovat přes ten LinkedIn. Problém je u LinkedInu, že vy s tím základním účtem prostě nevidíte příjmení a profily u lidí na 3. stupni a u lidí, kteří jsou mimo vaší síť, to znamená u lidí, se kterými vás nikdo nespojuje. Takže tady vidíme příklad, nějaká Bettina R. Vidíme, že tady podle té trojky vpravo, že je můj kontakt třetí úrovně, třetího stupně a nevidím ani její profil. Dole vidíme příklad profilu, který je úplně mimo síť, takže nevidím ani jméno, vidím pouze počet kontaktů a vidím pozici, na který ta osoba dělá. Takže mě normálně tyhle lidi, já když budu vyhledávat třeba ty Java inženýry, tyhle výsledky mi budou skákat normálně ve výsledcích. LinkedIn mi řekne, ano, tahle osoba ti vyhovuje, ale neukážu ti, jak vypadá. My si tady ukážeme takový jednoduchý trik, jak tohle jednoduše obejít. Každý uživatel na LinkedInu je reprezentovaný svým číslem, svým unikátním ID. Ten získáte, když otevřete takhle ten profil, ho uvidíte, tak půjdete nahoru do toho stavového řádku, najdete si tam to ID se rovná a tam bude nějaký číslo. To je unikátní číslo toho uživatele. Pak si vezmete tenhle odkaz, který si prostě musíte popsat, zapamatovat, cokoliv. Takže teď všichni berou foťáky a fotěj. A to zelený čísílko nahradíte tím ID, který reprezentuje toho uživatele, který ho chcete odkrýt a získáte to, co vidíte vlevo. Takže my už vidíme teď, že je to nějaká Bettina Real, nebo jak by se to německy četlo. A co my dokonce vidíme, že my můžeme poslat rovnou pozvánku, což my normálně můžeme udělat pouze u lidí druhý úrovně. Takže vidíme, že najednou můžeme poslat pozvánku, komu chceme. Pokud pak klikneme na její jméno, dostaneme se na celý profil v plný kráse a už můžeme zase provádět tu naší práci, podívat se, jestli teda vyhovuje tím našim kritériím nebo ne a pracovat s ní dál. Takže to je jenom jeden z takových skutečně, tady to je skutečně takový trik, který tam ale
dejme tomu, už 4 roky je v tom LinkedInu. Já ho popisuju v té knize, knihu jsem posílal CEO LinkedInu, asi je to netrápí. Každopádně, kdyby je to trápilo a tohle opravili, mám v záloze další asi 3 nebo 4 metody, jak tohle docílit. Takže to je z mé strany, to je z mé strany vše. Pokud byste chtěli tuhle knihu, jak jsme říkali na stánku Graftonu, je za sníženou cenu 350 Kč. A budu rád za jakýkoliv váš feedback, za dotazy. Pokud byste chtěli víc informací, budu rád, když mi samozřejmě pošlete i vaši LinkedIn pozvánku pro ty z vás, kdo již mají LinkedIn účet. A případně budu rád, když se uvidíme na některým z mých školení. Díky moc. Já bych poděkoval Josefovi, my jsme samozřejmě máme prostor na diskuzi, já bych opravdu chtěl ten čas využít maximálně váš prospěch, takže dám samozřejmě vám prostor na dotazy. Já mám nějaké dotazy přímo na hosty, ale je někdo, kdo by se chtěl zeptat, máte někdo nějakou žhavou otázku, kterou byste chtěli vystřelit směrem k hostům? Já bych se chtěla zeptat pana Komorce, jestli nemáte pocit, že ten LinkedIn je v současné době nějak přehlcený těma rekruterama, jestli to spíš není už jakoby, jestli je to méně účinný, než to bývalo, protože já mám pocit, že čím víc tam jsem, čím víc ty lidi oslovuju, tak ta reakce je menší a menší, protože oni, zvlášť ITáci, jsou bombardováni desítkama pozvání denně. Rozumím, tak samozřejmě je to tak, je to jiný, když jsem tam byl já jediný, je to jiný teď. O to víc, ale záleží na tom, jak vy dokážete hledat, jak jsem to nazval, ty skryté talenty, ty lidi, kteří nemají tak dostupný ten profil. Protože samozřejmě ty lidi, třeba zmínil jste ajťáky, speciálně ty javisti, ty jsou někteří bombardováni skutečně denně, prostě ten člověk dostane třeba jednu nabídku, reálně prostě dostane. Samozřejmě potom už je to taky o té psychologii, jak ty ajťáky kontaktovat, nebo nejenom ajťáky, ale vůbec ty zaměstnance. Takže jedna věc je najít, druhá věc je najít cestu, jak se k ním dostat, a třetí věc je, jak je oslovit. A to všechno musí jít, jakoby, když budete maximalizovat tu svou efektivitu na všech těch 3 stupních, tak pak budete ten rekruter na tom vrchu. Takže ano, to je určitě, tak to je, prostě je nás čím dál víc. Samozřejmě tím i já třeba, že dělám tyhle aktivity, tak jich je ještě víc a jsou na lepší úrovni. O to větší to klade na nás nároky být pořád vepředu, a viděli jste, že je to hodně o tom být specializován na ten konkrétní obor. Znát tu terminologii, znát terminologii těch pozic, znát ta klíčová slova, znát společnosti, ve kterých jsme headhuntři, často ty pasivní kandidáty bereme cíleně z určitých společností. Takže znát ty společnosti, které mě zajímají. Takže je to skutečně o té inteligenci zatím. Proto moc neuznávám takový ty rekrutery, nebo neuznávám, oni často nemají na výběr, oni jsou svými manažery nebo prostě strukturou v té personálce nucený hledat všechny pozice, ty nikdy nebudou tak dobrý, jako když tam bude prostě ten rekruter, který se zaměřuje na tu určitou oblast. Pokud jste na začátku, nejste specialista na žádnou oblast, dáte tomu ten čas, tak se tím specialistou stanete. Ať už s pomocí LinkedInu, protože vy samozřejmě vidíte, kde ten člověk třeba pracoval v minulosti, tak hned můžete použít ty klíčové slova z těch pozic, na kterých on pracoval, a vylepšit si to svoje hledání a tímhle způsobem pracovat dál. U toho LinkedInu zůstávám, Josefe, pokud máš mikrofon u sebe. Určitě. Máš nějakou představu, kam ten LinkedIn směřuje, nebo jestli to bude jenom LinkedIn, nebo to budou další sítě, jaká nás čeká budoucnost, že to trošičku směřuje k té saturaci toho, jak se ty nástroje využívají. Dá se předpokládat, že LinkedIn bude ty funkcionality nějak změnit, samozřejmě zpoplatňovat a podobně. Máš ty ze své pozice nějakou představu o tom, kam by to mohlo směřovat? Mám rád, že na každé konferenci se prakticky dostaneme k tomu, abych věštil z křišťálové koule, co bude. Každopádně, pravda je taková, že aktuálně, pokud máte tyhle znalosti, tak například tu placenou verzi toho LinkedInu aktuálně nepotřebujete. Jasně, pokud si ji koupíte, poskytne vám to určitou místu, nějaký prostor nějakého komfortu, ale viděli jsme, že ty věci,
o tom, jak vymyslet to, co máte zadat do toho LinkedInu, to si nekoupíte. To, že si koupíte ten LinkedIn, vám taky nenabídne jiný kandidáty. Pouze vám to umožní určitou mírou flexibility, že neuvidíte pouze 100 výsledků ve vyhledávání, uvidíte jich víc a tak podobně. Takže co já za rok možná budu říkat něco jiného, ale aktuálně říkám, pokud mám znalosti, nepotřebuji upgradeovat. Kam obecně směřuje LinkedIn, tak obecně samozřejmě směřuje k tomu, aby jsme všichni byli, když to vezmu z toho středně dobího hlediska nebo krátké dobího hlediska, aby jsme všichni, zvláště rekruteři, byli v té placené verzi, proto on ty funkcionality každým updatem oklešťuje. Ale my se nedáme, jak vidíme, takže to ještě bude chvíli trvat, ale obecně si myslím, že právě budoucnost je ve specializaci na ty konkrétní komunity. Teď se nebavím samozřejmě jenom o LinkedInu, ale na LinkedInu prostě všechny ty komunity taky nejsou. Často personální agentury, které mají třeba farma divizi, chtěly by hledat doktory. Tak doktoři, to je zrovna taková typická skupina, kterou na tom LinkedInu najdete skutečně minimálně. Doktoři tam prostě nejsou. Ale možná vznikne nějaká jiná síť, specializovaná na doktory, nebo možná už nějaká vzniká, možná už nějaká je. A zase je to na tom, je to zase na vás, prostě ujít tu extra míli, najít si to, zorientovat se v tom a využít to vlastně k tomu prospěchu. Ještě jeden takový oslý můstek na věc, kterou zmínila Martina, ohledně toho, jak se na sociální síti vyjadřujeme, jak tam vlastně dáváme tu komunikaci, že ta už se potom nedá v podstatě smazat. Mě to trošičku potom navedlo zpátky k tomu, co jsi říkal o tom, jak lidé třeba někdy i z nepozornosti zadávají špatně některé názvy dokonce své vlastní firmy, což je jako až šokující, bych řekl, ale na jednu stranu dokážu pochopit u některých hovorů, možná ten ajťák tomu nemusí věnovat tolik času, a to se nechci nikterak obouvat do IT. Nicméně potom jsou tam samozřejmě profily, které pokud opravdu tu práci hledají, tak najednou ten, který využívá jako svůj vlastní brand, a ten profil by měl být v co nejlepší kvalitě, aby si ho právě třeba nějaký někdo z vás nebo z nás si toho člověka opravdu všimnul. A to mě navádí otázce doporučení, protože samozřejmě ty reference, které v rámci LinkedInu pod tím profilem občas jsou velmi často samozřejmě od kamarádů, známých a podobně. Přikládáš tomu ty nějakou relevanci při výběru těch kandidátů? Díváš se na to, když ty kandidáty selektuješ? Je to relevantní informace či ne? Tak když už je člověk takhle v tom oboru, tak často i ty lidi, co třeba podávají referenci na toho konkrétního člověka na tom LinkedInu, tak už je třeba znám nějakým způsobem. Třeba to byli zrovna mý bývalí kandidáti, ať už třeba úspěšní, neúspěšní, a já můžu zvednout telefon nebo mu napsat a zjistit víc informací, jestli skutečně třeba tato reference byla upřímná nebo neupřímná. A takže určitou roli to hraje. Hraje to roli i v té, dejme tomu, kompaktnosti toho profilu, když vy skutečně si chcete jakoby věnovat tomu svému profilu, trochu se ho vymazlit, tak jedna z těch věcí, kterou byste tam měli mít, jsou samozřejmě ty reference, které prostě jednoznačně vám dodají kredibilitu, když kdokoliv na ten váš profil stoupí. Tak to je. Je to psychologie zatím. Každopádně třeba z hlediska toho vyhledávání, když vy vyhledáváte přes ta klíčová slova na LinkedInu, tak třeba ty reference se do toho nezařazují. Reference nejsou prohledávány. Ale zase jsou pak ještě jiné metody, které já popisuju, prohledávání LinkedInu například přes Google, tomu se říká takzvaný X-ray search, jakoby rentgenový search. A tam zase dokážeme ještě trochu jiné věci, které s tím samotným LinkedInem nedokážeme, tak Google, případně jiný vyhledávače, nám v tomhle pomůžou. Ještě jedna věc, a to spíš do publika. Pokud hledáte přes LinkedIn, díváte se na profily kandidátů, dáváte nějakou relevanci, já se zeptám na doporučení, jsou ty reference, ale potom je tam ještě jedna funkcionalita, která se nazývá endorsements, to znamená všechny ty své kontakty můžete endorsovat, tak já si český slovo. Díváte se někdy na ty endorsements potom u těch profilů, pokud je vybíráte? Já jsem tam vzal prostého důvodu a mě ta statistika celkem zaujala, že jsem byl na konferenci přímo LinkedInu, kdy hovořili o tom, že to je takový zvláštní, že tam občas vás ten endorsement vám pošle člověk, kterého jste nikdy neviděli, takže jak je možný, že prostě vám řekne, že jste výborný HR manažer nebo
projektový manažer a podobně. Nicméně statisticky je to velmi chytrá funkce, protože oni hovoří o tom, že samozřejmě tam vždycky bude určité množství lidí, kteří vás budou, bude ten endorsement vám pošle, ale vy vždycky kolem sebe máte určitý počet lidí a vždycky je zajímavé se dívat na ty první tři skills, kompetence, myslím, že jsou skills, které jsou tam uvedeny, že to by toho člověka nebo vás mělo nejlépe charakterizovat. Takže když se podíváte zpětně na svůj profil a ten endorsement jste dostali od většího počtu lidí, většinou ty první tři jsou ty nejrelevantnější, které vás charakterizují, což si myslím, že je zajímavé podnět, ale matematicky je to samozřejmě statisticky velmi dobře pověřené. Já bych jenom doplnil, že my vlastně v té mý prezentaci jsme na ty skills and endorsements, na ty dovednosti, nevím, jak je tam přesně v českém LinkedInu, narazili u toho, jak jsme hledali ty příbuzný slova k té Javě, tak my jsme vlastně tu funkcionalitu trochu zneužili. Když tam zadáte Java, tak vlevo nám sice vyjeli různý výrazy relevantní k té Javě, ale vpravo nám vyjel seznam lidí, seřazen podle nějaký metriky, kde právě na těch nejvyšších místech byly ty lidi, na který nejvíc lidí kliklo, že jsou dobrý na Javu. Jo, takže vlastně tam se řadí ty lidi podle těch skillů, takže když tam zadáte recruiting, tak vám vědou ty lidi, kteří dostali nejvíc kliků, že jsou dobrý v recruitingu. Akorát, že my jsme to trochu ohli k nějakému našemu jinému využití. Což ten endorsement jenom potvrzuje to, že jsem si původně myslel, že to je relativně taková vágní informace, ale je to samozřejmě informace velice důležitá pro nás, pro recruiting. Já ještě dotaz mám na Martinu. Já jsem se chtěl zeptat, samozřejmě lidé se rádi na sociálních sítích vyjadřují, ty diskuze většinou se vyvíjí prostě podle nálad a podle atmosféry, podle kultury ve firmě a podobně. Je běžné, a od svých klientů to asi budeš vědět, je běžné, že se ty diskuze nějakým způsobem kontrolují obecné, nebo jsou nějakým způsobem moderovány, ve chvíli, když tam objeví nějaký zajímavý dotaz. A pokud jsou moderovány, moderuje to HR, nebo je na to třeba dedikovaný člověk? Já musím říct, že ty diskuze jsou moderovány s tím, že často je to o tom, že třeba zaměstnanec tam může dát otázku opravdu obecně, třeba k leadershipu, to znamená, kdo přesně odpoví a tak dále. Takže to je jedna věc, že jsou moderovány. Kdo to moderuje, to záleží opravdu třeba právě podle těch komunit. Může to být, když se to týká celé firmy, může to být člověk z HR, kdo mu moderuje tu diskuzi. V případě, že se to týká opravdu té odborné diskuze, tak vždycky je tam jakoby vlastník té odbornosti. Ale nicméně, já teda musím říci, že to není jenom ta interní sociální síť, protože já jsem absolvovala strašně zajímavou přednášku, kdy se moderují samozřejmě ty externí sociální sítě. A dneska jsou odborníci právě přes tyhle ty vnitropodnikový externí, který si najímají firmy, právě třeba jako Google a podobně, který mají svoje vlastně ty stránky. A oni tam prostě prezentují ty svoje prostě produkty a podobně. A potom je jeden člověk, který moderuje vlastně tu diskuzi. A v případě, že tam třeba spadne nějaká někdy i negativní, tak ten člověk se přihlásí i jiným způsobem. Takže dělají to i velké společnosti, že moderují ty diskuze. A někdy právě mi to přijde až manipulace. Takže proto já zdůrazňuju, že prostě pokud někdo se rozhodne jít do té vnitropodnikové sociální sítě, tak mít jasné ty cíle, aby nedocházelo a aby nedošlo k té manipulaci. A v každé firmě budou lidé, kteří na to naskočí, budou velmi rychle angažování, používání, budou lidé, kteří budou k tomu rezistentní, dá se ty rezistentní, nebo tu část rezistentní nějakým způsobem do toho vložit, nebo to otestovat na pilotu nejdříve. Já bych doporučila jít vlastně přes ten pilot. To si myslím, že je hrozně důležité. A pokud se tam dávají právě ty relevantní informace, to znamená, že člověk se tam něco dozví, tak začne přispívat. A často podle těch našich zkušeností začnou přispívat třeba právě ty lidi, kteří se v té firmě ani nějakým způsobem neprezentují. Možná, že jsou potichu, ale mají nějakou právě dovednost nebo právě nějaké ty informace, kterými disponují a můžou to dát těm ostatním. A to je možná nástroj, kde je to pro ně jednodušší, tu informaci, tu svoji zkušenost a ty svoje znalosti dát právě přes tu hladu síť. Ano, mně to připadá, že ty obecné diskuze mezi zaměstnanci někdy reflektují to, co když ta sociální síť nebyla, tak se probíralo v kuchyni. A to je ano, od času tam samozřejmě se ta diskuze může zavést směrem, který není třeba úplně relevantní. A to mě zase dovádí k otázce, už
tyto firmy, které tu implementaci zažily a nějakým způsobem to používají, to používáte vlastně interně, má to kromě engagementu, který samozřejmě se dá nějakým způsobem měřit potom i nějakou relevanci na finanční výsledky, na produktivitu zaměstnanců už. Jsou i nějaké takovéhle výsledky, už existují takové analýzy nebo nejsou? Já musím říct, že ono to není tak dlouho, co se to vlastně používá. Ano, některé firmy už to používají, třeba v Americe už to mají 2-3 roky, tam už to prostě běží třeba. Ale že by byly úplně ještě statistiky, ne. A z hlediska produktivity. Co to opravdu, čemu to opravdu pomohlo zjistit, že nám to opravdu, dá se říct, si pomáhá v tom čase, že nečteme tolik všechny vlastně ty e-maily. Že máme vlastně ty skupiny, že my se rozhodneme, do jakých vlastně těch skupin, i třeba těch odborných vlastně jdeme a nedostáváme XY prostě těch e-mailů. Takže to je jedna věc, co my víme a co máme vlastně ověřené, že to šetří ten čas. Často třeba jsem dostala otázku z hlediska toho projektu právě přímo na té prodejně. No jo, ale teď tam ty lidi přeci musí pracovat během toho dne a teď musí být na kase, to znamená, že se jako nějakým způsobem jako chatujou a podobně. Ne, ono to je tak, že ti lidé většinou mají přístup, ne většinou, ale oni mají přístup právě i na tuhle tu vnitropodnikovou vlastně sociální sítě z domova, ze svého počítače. Oni nemusí mít firmy, oni se tam dostanou. Takže a oni tam vlastně mohou se podívat na tyhle ty informace. A dneska nemusí to mít jenom na počítači, ale v mobilu. A můžou komunikovat přímo vlastně přes mobil. Takže to jsou věci, jak využít třeba, když jedu vlakem domů, tak se podívat, co se třeba v té firmě děje, když zrovna sedím celý den u té kasy. Když jsem to nesou kodnice, tak můžu říct, a potom ten přerod vlastně, nebo jedna zajímavá věc, která mě fascinuje, je, že se ta sociální sítě, ta diskuze může potom reflektovat směrem zákazníkům. Tohle už je běžný nebo u těch zákazníků? Je tam vlastně to propojení, ale je to spíš opravdu propojení s tou odbornou jakoby částí. Já jsem zmiňovala marketing a tyhle ty věci, takže je to ta odborná část. Přece jenom musíme být velice opatrní, když se jedná opravdu o tu komunikaci, která souvisí třeba s tou kulturou, s tady těma věcma, tak co se dostane samozřejmě ne. Tak. Prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jak to funguje se školením vyloženě takhle zaměstnanců, když chtějí právě používat vnitropodnikovou síť. A předpokládám, že tam samozřejmě existuje velká podobnost s Facebookem, ale přece jenom potřebujete je zaškolit. Určitě, tam už se potom. Takže co se týká zaškolení, tak to probíhá prostě stejně, jako když chceme jakýkoliv vlastně nástroj používat. Hlavní jsou opravdu ty pravidla. Ty pravidla říct na začátek, čemu se používají, jaké ty komunity vlastně jsou a potom se do těch technických věcí, ukážou se vlastně těm zaměstnancům, jakým způsobem se to používá. Ale je to tak, že opravdu ti lidé už sedí a vlastně prakticky si to také zkoušejí. Protože ano, zase, to jsem zmiňovala, technologie, spousta technologií, strašně pěkný všechno, ale ti zaměstnanci musí vědět jak. Máme třeba nějaký kurz zkování na sociální to má, sítě? Tak, má to řada firm, který mají přímo vlastně vytvořený ten svůj kodex toho chování. U Okinu, zmínila jsi Okin, nevím, do jaké míry tu informaci budeš vědět, ale je něco, co by v té implementaci dělali jinak. Teď vím, že to používají Jamet? Používají. Je něco, co by dělali jinak? Zatím oni běží vlastně na tom roh, jsou spokojení. S tím, že to dál dávají do dalších zemí, protože to začalo vlastně v České republice. Takže zatím jsou spokojení. Já myslím, že to je opravdu otázka vlastně té praxe. Ale teďka ten rok jsou spokojení. Dobře. Nějaké další dotazy od vás? Ať už na Josefa nebo na Martina. Ještě pár minut čas. Nejsou žádné dotazy? Nemáte vy dotazy směrem? Do publika. Já si můžu, já jsem možná ještě zeptala, když jsme tady mluvili o LinkedInu jako nástroj v rekrutmentu, jaký máte zkušenosti s Twitterem? Já ho teda nepoužívám, ale jestli je tam nějaký způsob, jak ty kandidáty oslovit, jestli tam třeba není ta budoucnost. Jako obecně se dá říct, že s každou z tou sítí jsou nějaký způsoby, jak oslovit kandidáty. V Americe už oslovují kandidáty přes Instagram. Kdo nezná Instagram, tak tam se sdílí akorát obrázky a už přesto se snaží hledat zaměstnance. Ale je to vždycky samozřejmě otázka nějaký míry. Například u toho Facebooku
jak jsem říkal, my si tam ty informace o sobě nepíšeme, takže podle nich, i kdybychom třeba s tím Googlem to uměli, tak si ty lidi nenajdeme. Na druhou stranu, my víme, že ty lidi něco píšou. A to, co píšou, tak jsou většinou na to odborníci. Když já budu psát o Javě, tak se dá říct, že jsem odborník na Javu. A zase na to jsou nějaký softwary, kterými zachytí uživatele, kteří píší o určitých tématech. Takže jakoby částečně to samozřejmě využijde. Co se týče Twitteru, reálně prostě špatně. Jo, reálně možná z hlediska té efektivity, kdybyste se tomu jakoby věnovala, možná byste tam někoho našla, samozřejmě v Čechách tam už jakoby nějaký lidi jsou, i tam o sobě něco napíšou, ale zase je to spíš o tom, co oni píšou. Takže třeba když jste na mém Twitteru, já Twitter používám samozřejmě z hlediska propagace téhle knížky ve světě, ale pro recruitment jako takový jsem ho nepoužil. Ale když vy víte, že já píšu tady na to téma recruiting, tak asi mám něco s tím společného a zase to je jediný zdroj, jak mě můžete zacílit. Co se týče ještě zahraničí, tak například, jak jsem zmiňoval konkurenci LinkedInu, Zing a Viadeo, tak třeba Zing se hodně používá v Německu. Možná ta síť tam i vznikla, nejsem si úplně jistý. To Viadeo zase ve Francii. Takže je to taky, ta lokalita taky hraje určitou roli, ale samozřejmě LinkedIn obecně je všude. Jo? To, že v Německu zkombinujete LinkedIn a Zing a u nás tolik ne, je to jenom otázka té míry. Plus pak samozřejmě projekťáky třeba v Americe jsou specializované sítě, kde GitHub například, kde mají ty lidi i části svých kódů, jak programujou. Takže v Americe, pokud jste programátor a nemáte na GitHubu účet, tak jako byste nebyl. Google potřebuje, když vás chce nabrat, podívat se na GitHub. Dobrý, tak ten programuje tímhle stylem, naprogramoval tyhle knihovny, tenhle software, tak ho bereme nebo nebereme. Pokud to tam nemáte, tak prostě pro Google a další korporace a společnosti neexistujete. Každopádně u nás LinkedIn prakticky tečka. Určitě je to. Myslím si, každá ta síť záleží na membershipu nebo na počtu těch lidí, které to užívá. Takže v Polsku je to volná, například mě napadlo na podobně, takže jenom potvrzu tvá slova. Poslední dotaz, 30 sekund máme zhruba. Já jsem se chtěl zeptat, kterou tu síť používají doktoři. Jak jste řekl, že upřímně nevím, doktory jsem nikdy nenabíral, takže to jsem jenom tak hypoteticky zvažoval, jestli vůbec nějaká je, možná nějaká taková je. Dejte si práci s tím, zkusit najít, jestli taková je. Já v rodině nějakého doktora mám a neslyšel jsem, že by na nějaký síti byl, takže... Ale svoji komunitu na LinkedInu mají doktoři? Mají. Jako svoji komunitu. Jasně. To bychom šli ještě k dalším věcem, ale pak jako z hlediska, když vezmeme tu komunitu zvenčí jako doktory, tak jich tam bude prostě procentíčko. Tak, my jsme vyčerpali čas, my musíme opravdu skončit úplně přesně 15.00, protože bych vás